Dámy a pánové, vítám vás u dalšího LEGO Fortniteu. Dneska jsem tady zase s mistrem Leoškem 2007 a Denkyčem Double Trouble. Jak jistě víte, nebo jestli si pamatujete z předchozího videa, našel jsem nám místo na bydlení, protože tohle místo není úplně vhodný. Nacházíme se strašně daleko od pouštní lokace, zatímco zimní je poměrně jako blízko. Došlápneme tam, ale zbytečně prostě ztrácíme čas, jo? Je to 15 minut asi na pouštní a tady 5 minut na zimní nebo něco takového. Jo, jsem střelil úplně od boka, kámo. Denky, ty už bys mohl vědět. To místo, kam se dneska budeme stěhovat, je zatraceně daleko. Bohužel se nám na mapě ani nezobrazuje tady. A budeme muset přesunout celý sklad. S tím, že Denkyč podle mě trošku podváděl, protože cus jak blázen. Jo, podívejte se, kolik toho Denky nafarmil. Blast kory. Minule jsme měli problém sehnat 30 blast korů. Jakože jo, Denky hrál 24/7 tady to LEGO furt sám, ale jakože, kámo, nechci to ani spočítat, protože tohle není všechen blast kor. Ten je tady, jako bomby, jo. Každopádně klobouk dolů, Denky, jestli jsi nepodváděl, jestli jsi to fakt nenačítoval, tak jakože klobouk dolů. To, že řekneš, že podvádím, tak to je porážka mýho času. Dobře, je mi to líto, že Denky tohle musel jakoby grindit sám, protože my s Gingosem jsme hráli Battle Royale a Denky chudák tady byl furt sám a grindil LEGO Fortnite, takže dejte like aspoň pro Denkyho snahu, jo? Fakt respekt Denkymu. A teďka napálíme do zdi, jo? To jsem chtěl právě říct. Dnešní díl buď bude úplně poslední z tohohle serveru, protože pokud napálíme do nějakého stromu anebo do skály, tak vlastně přijdeme o úplně všechno jmění, respektive Denky přijde o jmění, protože Denky to všechno farmil. Ale pokud to vyjde, tak budeme mít tu nejlepší lokaci na tajtý mapě, si myslím, protože to budeme mít blízko jak do pouštní, tak i do ledový. A bude to paráda. S tím, že už jsme si tady předpřipravili takovouhle plošinu, kterou když tu ani nemůžeme, pojďte mi kluci pomoct, schválně si ve třech to, přeto. Ne, kámo, to je úplně těžká. Do všech těchto čestek musíme teď přeložit celý náš sklad s tím, že tu máme opravdu spoustu věcí. Potom tomu dáme nějaký balóny a budeme doufat, že vítr povane dobrým směrem. No tak to jsme v první. Každopádně, pokud vás tato série baví, tak mi to napište do komentářů. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan pod tříko, nebo klikněte na alkan.shop, kde najdete můj stylový limitovaný merch a pojďme se do toho pustit. Tak a potřebuji ještě obsidian. Tady tohle potom postavil. Co? Tady to. Kurák Kingos, kámo. Kingos se tady s tou farmou tak dlouho trápil a my teď odlítáme. Já to udělám znova. Uděláš to znova, jo? S tím, že ale, já jsem vám to už říkal v předchozím videjku, teď, jakmile budeme bydlet na tom novém místě, tak my tam teoreticky uděláme prvně jenom sklad. A naším cílem bude udělat základní vesnici v pouštním biomu a základní vesnici v ledovém biomu. S tím, že budu chtít i postavit tu vesnici v kejvce. Takže náš domov bude prostě v jeskyni, na to se docela těším. A jakmile postavíme na těchto dvou biomech základny, tak potom se nám odemknou ty asijské stavby, ze kterých budeme stavět právě naší hlavní baseku na tom místě, kam se teď budeme přesouvat. Takže naším úkolem dneska je čistě jenom přesunout všechny věci, udělat tam nějaký provizorní sklad a v dalších dílech budeme stavět nový základny na ostatních biomech, aby se nám odemkly asijské stavby. Mně se konečně odbugnul ten rift tady, takže už vlastně se nemusíme stěhovat, ale když už jsme to předpřipravili, tak jakoby už jdem. Já mám bug, takže nemám si, že nemůžu sprintovat. Jakoby já se nemůžu ani hejbat, no. Už. Jo, a jinak už máme i heavy wool díky tomu, že v asi předposledním updateu opravili konečně ty kozy v zimním biomu. Teď je stačí pohladit. A jo, já jsem to viděl. A už to prostě vám vyhodí tady tu fialovou vlnu. Protože dřív to byl jeden z nejvíce rare itemů, jelikož jste ho mohli získat jenom z čestek anebo z NPCček v ledovém biomu. Takže to je pravda, že má... Cože? Ečko, spamuj. Dělaj. Aha. To si děláš srandu, že ty jsi to přesouval prstem jako na myši? Kámo, to je jezdec ten Leošek. To je jezdec prostě. Tady jsem vyhodil ryb. Kámo, jestli nabouráme a o všechno přijdem. Já teď tady dávám ty blast kory. To... Tady dávám, kámo, alty 4 a odinstaluju Fortnite. Kámo, to by byla úplná tragédie. Hlavně pro Denkyho, no. Ale i pro nás, kámo, jakoby. Ale hlavně pro Denkyho, no. Kámo, to by možná bylo dobrý, kdyby jsme tu byli ve 4. Proč mi to tam vracíš? Co děláš? Budem potřebovat tvojí pomoc, kámo. No jak to, jak já
jsem jenom do 55, pak musím. Ty si zníš úplně zničeně, kámo. Tvůj jediný úkol bude placenout balon. Potom tě pustíme. Proč jako? Bojím se, aby jsme se nevysekali. Přesouváme celý sklad. Jerry, můžem si tě potom najmout jako architekta na ty asijský stavby, ty jsi takový specialista, co jsem tak koukal. To si neviděl ještě naší dolní vesnici. Jo, tak to jsem zvědavý, kámo. Můj vesnici mi nikdo nebude stavit. Ne. Jo, tak my tam máme 3 kopce, ne, takže no, pro každý o to, jakoby já si najmu tady architekta a řeknu, že jsem to postavil já, potom zapnu jenom video, hej borci, koukejte, co jsem tady postavil. Jerry ho kiknem a all good. No, kámo, já tady nemůžu projít ani za rok. Jo, to je strašný, jak se to seká. Tohle nemůže letět. No, jakoby to bude špatný, no. Kámo, mě to zase seká. Jaký. Jediný, co se změnilo, je, když se podívám do čestek. Jo, kámo. Ale podle mě on to nějak načítoval. Jo, to duplikoval, on to duplikoval. Jo, podívej se tady, tady, kde jsem já. Podívej se na ty blast kory. A jsou dvě takovýhle čestky. Tenhle duplicate glitch, kámo. Že jo, já jsem to viděl na TikToku, kámo. Ty jsi to glitchoval, kámo, neříkej mi, že jsi sen Shelly, jsi jich zabil přes 400. Jsi píš, neříkej. Kámo, já jsem tady měl puštěný The Boys v levém monitoru. Jo. A prostě jsem to tady grindil asi 7 hodin. Jo, 7 hodin jsi se odpojoval a připojil. Kámo, když se odpojoval a připojoval. No to je duplikace. Je to duplikace přes tu kejvku, viď? Přes jakou kejvku? Ne. Že vyjdeš a přijdeš. Stroj, postavíš ho, zničíš ho, ono ti z toho vypadne materiál, lívneš to, insta se napojíš a ten stroj zase bude, takže se ti duplikuje to, kolik to stojí. To, jestli řekneš, že jsem to načítoval, tak to je urážka mýho času, dámeš. A je mi zlé z tebe, je mi zlé, co tě odsoudil. To je jasná duplikace. Já když jsem to viděl poprvé, jak jsem si taky říkal, to je trošku sas. Ale jako byl tady v tom serveru dlouho, ne že ne? Hej kámo, v tomhle nemůžem letět, to nejde. Takhle je to content, no, ale jestli s tím spadneme, tak dostanu infarkt. Ty ono prší. Ne kámo, to nemůže, počkej. Ještě potřebujeme zatáčet. Jo. Kámo, to nás to probuguje a budeme padat. Musíme mít každý grappler, až na Jerryho chudáka. Bude problém, když se to bukne, spadneme a to bude poletí dopředu. No to musíme se přigrapplenout, jestli to bude bez řidiče, tak jsme skončili. Tady všechny je náš majetek. Každopádně, hele, já to dám tady. Musíme být na druhé straně od sebe. Koukej Jerry. Koukejte na mě, ať to chápete. Já to dám sem. A Jerry, jo, přesně, Jerry to dá tady na tenhle modrej, kde stojí. A Kingos? Kingos to dá tady. Pojď sem, Kingos. Ty to dáš tady na tenhle modrej. Na tenhle modrej. Tím začnem. Aha. A ty, Denky, ty to dáš na kam, tenhle. Kam můžu pokládat to, aby se to otáčelo? To nevím. To jsi zkoušel ty v tom kreativu hlavně, ne? My jsme to měli na boku, takže bych to dal na bok. No ty krásu, v tomhle lítat nechci. Na koši dávám tomu tak 2 minuty a musím jít. Kámo, ty servery, já mám nervy, jak je to rozbitý. Ukažte mi, kde budete dávat první a druhý balon jako prvně. Každý mi to ukažte. Tady. A potom? Tady. Správně. A pak tady. Správně, kámo, Jerry. Výborně. Správně, výborně. Leošku. Tak já jsem architekt. Kde to budeš dávat ty? No tady první, ne. Kde? No tady, že jo. Tady na tomhle modrým, na kterým jo. Stojím. Kde budeš dávat druhej? Nevím. Asi tady. Ne! Ty mi jsem to říkal, tady! To je strašně důležitý, Kingosy, chápeš, že teď záleží na... Leošku, to je prostě... Budoucnost tady toho serveru! Tohle je druhý, kámo, to si zapamatuješ, to není tak těžký, tohle je druhý. Tady, kde skáču. Okay. A tady je třetí, poslední. Tak to mi nikdo neřekl, že jo, teď už to vem. No, Denky, a co ty? Ukaž se. Tady. To je moje místo tam. Tak. Ty jsi úplně v jiném rohu. Tady. No a kde budeš prvně to dávat? Prvně tady. Kde? Jo. A potom tady, kde jsem já. No. Já to budu dávat tady. No. Tady. Ale však jo, ale tady máš dva modrý ty vedle sebe, tak. Ale tohle není už rohová platforma. Na tady ty. Jo, jakože ty myslíš takhle, okej.
Ty myslíš jako na té rohové platformě. Kámo, já ty vole, já to je jak těm jako pičáku. Nic jsem to vysvětloval. Jedinej Jerry, který je AFK celou dobu to pochopil. Na modrej, chápeš, to není prostřední blok. Jste připravený na jedničku? Jste připravený na jedničku? Za ten spoj to položí. Ne, na modrej. Máte to všichni připravený, ty vado, já mám malý balon, ne. Velký balon hlavně, jo, máte připravený. Jo? Všichni jste připravený. Jo. Počkej. Jerry? Jo. Tak šup. Dám to na teď, jo? 3, 2, 1, teď. OK, dvojka. Počkej, Kingos, kam jsi to položil? Dvojka, šup. Však dobrý. Jo, dobrý. 3, 2, 1, teď. Je to zalagovaný. Je to, laglo se to, no. Počkej. Dobrý. Kam, já nevím, jestli chceme letět v noci, já nechci letět v noci, pojďme se odpojit a připojit. To už jako nestíhám, ale si. To už bude jako smulu. Já to nesinu, já už končím. Rychle, já vám ready. Kámo, kdyby to bylo ve vzduchu, abych se zbláznil teď. Proč jsou tady NPCčka, oni se na to přišli podívat? Hej, proč mám tady baťoch? Jo, ty jsi jakoby umřel. Ty jsi jakoby umřel. No já už jsem dead, jako. Třetí balon, jo? Jste ready všichni. Čekaj, ne. Hej, tady jsem já, Jerry. Co kecáš, Kingosy? Kingos, vypadni, jo. Co? Já jsem tady spawnul. To je hrozný sám a konečně. Hej, to, jakoby bylo to fakt hezčí, když tady bylo tolik stromů, ale je dobře, že ty stromy se nespavnou v barácích. Konečně tu i denky. A kam dáváme ten třetí? No, ty vole! Já tam jako nevidím. Tady na tenhle poslední, modrej, na té rohové platformě, nemáš kam jinam to dát. Tady se to dá, tady, kde stojím. Ne, tam na to, co koukáš. Tady. 3, 2, 1. Počkej, no, 3, 2, 1, teď. Yes, letí to. Proč? Vy to letí, all good? No. Kámo, let's go, já jsem to vypočítal správně, prostě 12 těch balónů. Na zemi. Já letím. Já taky letím. Není, že jsi byl vždycky opřený. 12, prostě já jsem to vypočítal. Prostě 25 platform, 12 těch. No, všechno jsem to vypočítal. Letíme dopředu. Funguje to! Denky je sice na zemi, ale je, letíme! Počkej, připrav si hlavně do ruky to. Já jsem porazil v místě. Jsem myslel, že to pomůže. Nechoď pryč, nechoď to! Denky, nehejbej se, jsi furt na té platformě. Tak já počkej. Vím, ale já se tady připravu, abych to mohl položit. No tak počkej, tak se odpoj a napoj. To nepomůže, si myslím. Ty piči, my se mi ten strom, ty vole, první skálu. No okej, okay, tak já to zkusím. Nejsme ani tak ve vzduchu. Ale půjdu se. Nejsme tolik ve vzduchu, no. S tím, že kámo, nevím proč, ale Denky je prostě nějak nízko, kámo, Denkyho strana. Já co? Prostě tvoje strana je nízko, kámo, je to nahlý. No víš proč? Protože tam je ten dřevěný kůl. Jsem to říkal. No ale tak to by bylo nahlý na celou pravou, na celou levou stranu a ne. A i na Kingose, nejenom na tebe. Tak nevím. No, já bych možná věděl. Ty to mám dobře položený, ty balóny. Jo, jakoby jo, hele, dal jsem tam jeden malý, aby jsme to vyrovnali trošku. Tak letíme. Oh my god. Jako letíme pomalu, možná jsme tam mohli dát víc těchto motorů, ale to nevadí. Radši pomalu, kápo. Jo, jako jo, když jedeš pomalu, tak se to líp ovládá, no. Tak, s autem. Kámo, teď se mám spadnul. Nemůžem se hejbat. Tato pokrafická mapa je hezká, to je jak moje červená podložka, která už je mimochodem vyprodaná na alkan.shopu. Budu dávat small trust zatím. A úplně nakonec, protože když to dáš úplně nakonec, tak to bude mít největší jakoby sílu. Prostě jsem úplně fyzik, kámo. Kámo, my se vůbec neotáčíme. No jo, trošku jo. To je fakt hodně pomalý, ale to je dobrý, to je super. Já jsem to dal ve správnej části, myslím i. Nic, kluci, já už fakt musím bádět. Yes, good luck. Ale budu tady stát v klidu. Jo, já vám spíš good luck. Zatím, čau. Já se trošku bojím tamhle toho stromu. Kámo, to musíme zničit. Ale zase jsme velký, kámo, to bychom možná ten strom zničili. Podle mě chillujem. Nejdeš na vem. Ne, no! To... Krámo. Kámo, já nevím. No tak tady nechillem, tady to... No. Ale... Je taky chillem. Jakoby asi to je v pohodě.
A to je asi all good? Já to zpouštím, jo? Co je to jenom křídlo? To je jenom křídlo. Pohoda. Pohoda. Akorát tamhle ten před náma se mi úplně nelíbí, ale to už... Podle mých výpočtů už bychom měli být víc vpravo. To možná budeme lehce škrtat tím druhým křídlem, ale to už podle mě spíš ne. Kámo, já jsem to úplně propočítal jak blázínek. To akorát vyjde, ten jeden malinký nás posune doprava přesně podle... Hej, já mám úplně radost z toho. Úplně mám radost, no nebudem předbíhat. Teď se pod náma splavne brud, kámo, a zničí nám to tím plivancem. Kámo, jež, už se mi to líbí. Koukej, Kingo, zala. Tamhle na tu poušť budeme mít výhled ráno. Když se prostě probudíme jako teď, vychází slunce za tebou. Bude výborný. No za tebou, ale za tebou tam vychází slunce, na druhé straně. Řek, jo? Jo, ty se koukáš kamerou jenom. Jo. Yeah. Ne hlavou. Teď tam je krásně duha. No, Denky konečně tady, co nás přeletěl. Kamo, tě mám úplně zasekaný, jo. Ten tady. Tamhle před náma už jsou ty hory a oni jsou vyšší, vodost vyšší. My potřebujeme udělat, podle mých výpočtů, 6 až 9 balónů. Tak to jsme skončili. Silk nejvíc potřebujeme. Jediný, co mi chybí, silk. 20 silku potřebujeme. Půjdeš to vyrábět, já tam zatím doletím a před prvním tím to vypnu. Kam jsi nepadl, co na to potřebuješ? Tak to možná vygoogli. Musíme to prvně nabrat, no. My potřebujeme letět přes tady ty stromy. Hey, Jerry se pojmenoval Jerry Potržítka, to je frajer. Musíme jít kácet, kámo. Ok, potřebuji... Co potřebuješ? Mám wooden rod hodně, jestli chceš. To ne. Já potřebuji pavučiny. Jo, tak... Na ten silk fabrik, abych ho udělal. Jo, ok. Těch tady bude hodně, no. Já ti jdu pomoct to najít. Tady, u mě, tady ta zelená. Yes, tak běž dolů to těžit a Kingos, ty pojď se mnou kácet ty stromy tady před náma, jo? Jo. Aaaa! Kámo, to bugovalo jak blázen! Já myslím, že spadnu a umřu! Úplně musíme zničit. Kámo, jestli se teď odbugne ten vlk a zabije mě. Dobrý. Hej, pojď! Tak tohle je hrozný. No je to hrozně zasekaný, to je prostě nehratelný. Dobrožele, teď jsme dobře natočený, já jdu zničit tohle. Nice, a už poletíme jenom rovně jakoby a budem to ničit před náma. Kámo, to bude úplně těsný u těch stromů před náma. Vidíš to? Co se děje? Kámo, taky jsi to slyšel, jo? Jo? No, jako já si myslím, že to dáme, že zničíme jenom ten jeden strom uprostřed před náma. Ty jsi ještě nedorazil domů, Denky? Ty krávo, no tak to bude na mega dlouho. Tak to je daleko hrozně. Je to daleko, jako neříkám nic, no. Možná zničit, ne? No, kámo. Když. Jako možná to, ty vole. No. Kámo, já nevím, no. Denky, chceš zapnout FaceTime nebo to ukázat to? Jako co? No, jako by tuhle naši situaci, ve které se právě nacházíme. A co s tím mám dělat já? No, jakoby já říkám, pojďme to hecnout. Já, ale tak to věcí prostě. Nechceš to vidět, jo? Nemám ti zapnout FaceTime. All in. Kdyby jsme to teď šli potěžit dolů místo toho přemýšlení, tak už je to potěžený, kámo. Já to jdu stěžit pro jistotu. Kámo, mě tu zabijou vlci, protože je nemůžu hitovat. Mě by zajímalo, jestli to seká i Denky mu, když je vzadu, jako. Hej, ten strom je roste tady v dělíku, a i tak je úplně vysoký. Přijde mi, že tady strašně moc rychle přechází den a noc. Hej, počkej, my se vracíme a tady jsou ty stromy znova. A jo. Nebo to nejsou ty stromy? Ne, podle mě to nejsou. Můžu, ne? No nevím. Co? No, asi ne. Jak se na tom? Hele, to, seká se ti to, i když seš tam, jakoby... Jo, úplně všude se to seká. Jo, pěkle. Kamo, actually, možná nic. My jsme to tady celý vykáceli. Nebo, jako já nevím, jestli bych to dával vejš. 20 jsem říkal, že to potřebujem. Kolik toho máš? 20 jsi říkal 7, že toho potřebuješ, ne? Ne, 20 silku. To silk fabriku? Jo, silk fabrik 20. Kolik máš? Teď mám 7. Jak na tom seš? Jo, už seš u nás, to je dobrý. Já, tady to vypadá mega dobře. Tak, jeden balón, teď tady na druhou stranu vlastně doprava musím dát druhý balón. Kámo, já se tam nedostanu, jak se to seká. A to už není sranda, fakt mě to štve. Ty vole, mě se to seklo a dal jsem to jinak. Nějakýho důvodu, kámo, Denkyho strana je taková divná tady.
Nebudem soudit. Jako tohle bude náš dopravní prostředek potom po celý mapě. Vem si, že takhle můžeme lítat a vybírat kejvky, házet to nahoru a pak to budeme lítat, až budeme zas domů. Přidáme tomu motory dozadu, tady na ty křídla, uděláme tomu větší křídla a prostě budeme takhle lítat a lootit. To bude úplně bomba. Ty krásu, my jsme nějak nahlí dopředu teď. Pod náma je teď ten dům, na kterém někdo bude bydlet. Já bych klidně to jakoby, no ne rozdělil, ale prostě to propojíme. Uděláme to takový prostě větší. Přímo pod náma je teď ten jeden dům tady vpravo, můžete vidět. No já ho mám teda nenačetlej, ale je to ne, on. Já jsem rozbil. Proč ho rozbil? Protože jsi tam chtěl stavět. Tak... Ne, pane bože. No dobrý, tak to bude tvoje místečko. Tady máme barák my, ty vole. Jak, tady máte barák vy? No to je naše mapa. Však to je to, jak jste byli u nás. Čum, tady máme tu vesnici. Tady máme ten kopec s tou rozhlednou. Přímo teď jsme nad ním. A dole máme baráky. A tam, ale tamhle je hrad, vy máte stejnou mapu, co my? To není možný, kámo, tak vy jste, kdo to zakládal? Já jsem to zakládal. A neskopíroval si můj seed z videa? No, asi těžko, ne, když jsme to založili hnedka. To je, my jsme všichni na stejný mapě, ti říkám. Jen každý je úplně jinde, všechno má několik ostrovů. Ale tohle je pro tady, já jsem se podíval a říkám, ty vole, my jsme na našem serveru. Ten je fakt naše, tohle. Kecáš! Přísahám bohu, tamhle dole máme no, sklad. To teďka na serveru. Kingos, jo? Já se to nepamatuju. Tak pak přistaň. Tak pojďme, no my už jsme přistáli, tady to necháme. Aha. Tady to necháme, my budeme pod náma bydlet, tak nám to pojď ukázat. Tak to bude tím, že jsi to bugoval, Dinky, kámo. Tím by ses usvědčil, tak se to říká. Jsem v tom asijském baráku. No, podívej se. Hej, to si děláš srandu, my jsme fakt na stejným. Tady, to si děláš, jak to máš postavený? Tu střechu. Jo, tady to. Tohle! No, OK, dámy a pánové, to byl střih rychlej a normálně podívejte se na to, jak jsme se tu zabydleli. Tady jsem postavil čínskou asijskou teda vesnici, tady je to jezírko a tamhle za náma je ta zimní lokace. Já jsem to úplně vygrandil jak blázínek. Vidíte, to jsou ty asijské stavby. No já... Hej kámo, to si děláš srandu, to je fakt stejný seed. To není možný! Takže my chceš říct, že všichni hrajou na stejné mapě, jenom si musí lidi najít. Kámo, fakt to je stejný. Tady máme, jak jsou ty schody, tak tam máme tu platformu lítající. To jo, ale tady ten kopec, ne. Jak tenhle kopec? Jo. Tenhle kopec, na kterým jsi teď byl, tak tam si zničil ten barák, jakoby. Tamhle je ten barák. Vidíš, jo? To je ten barák, který jsi zničil. A tady je, fakt tady jsou ty stromy, tady je ta cestička. A jezírko tam je taky? Jezírko je tady taky. Kámo, můžeš mi vysvětlit? Dobře. No nevím, proč se to seká jenom u nás a tady ne. Ale štve mě to. V kolika tady hrajete? Hlavně vy máte obrovský stavby, kámo. No, pojď se podívat tam ke mně. Tady ještě máš normálně schody. Úplně viděl jsi ty schody do té vesnice? Jo, viděl no. Ty krás, to dálo zabrat. A proč jste nepostavili tady na té nejvyšší hoře? Já chci bydlet tady na té nejvyšší. No, tam to uvidíš. To nejde stavět, jo? Ne. Ale... To jde stavět. Ale jde stavět na těch rovných kamenech tady jakoby. Jo, my k tomu uděláme most. Jo. Já jsem to chtěl taky propojit s těma vrcholama kopců. Hej, tak to je to si děláš sranu a ještě s tebou. Ještě ti řeknu, jak nám jdeš pomoct. Jo. Placenout balóny a ty prostě najednou řekneš, že máš to takhle udělaný stejně. Já jsem ti psal na Instagram, ty jsi tam neodpovídal, říkám, ty vole, já musím na TeamSpeak. Kámo, tak to je jaká, a co ten tvůj turnaj, kamaráde, NHL-kovej? To jsi odložil? Hej, tak to je halus, ale tak to je super, že si od vás můžeme vzít inspiraci, protože tohle je třeba strašně nice, akorát já bych víc udělal těchto chrámů. Kingos, podívej se, tenhle chrám se mi líbí víc, no. Tady jich uděláme víc, uděláme třeba 4 takovýhle chrámy, ale jako... Jo, podívej se na ty schody, jo? To bylo, no. to si měl jenom schody a tu výplň zevně. Ta jako výplň zvek. Musela být pain, ne? Ty vole, tak 4 hodiny jsme dělali jenom výplň. Nepoužíváš na to taky nějaký cheaty, ty podvodníčku? Ne, tohle je všechno vyhraněn. Se běž podívat, my už tady máme problémy. Musíme třeba 1000 metrů chodit pro kamen. My nemáme kameny. Jo, oni se nerespavnujou, co? Ne. Tak to je crazy. No ale to ještě chceme tuhle propojit úplně až do pouště. To je kde jste teď. No. A propojit to s těma hradama. A tam udělat ještě hradbu celou. Vy jste se na svůj server pojď makat k nám.
No je to. No nic, přátelé, já si myslím, že tady bychom tohle videjko mohli ukončit, jak to budeme přesouvat ze zora dolů. Možná zapnu nahrávání, kdyby se tam něco zajímavého stalo, ale podle mě to bude prostě úplně jednoduchý, budeme se jenom grapplingama přesouvat sem tam a přehazovat věci do čestek, ale jako jsem docela dost překvapený, že možná úplně všichni hrajeme na stejné mapě a ta mapa je obrovská, ta musí být gigantická. Je fakt halus, že jsme na to takhle přišli, čirou náhodou, to je crazy. No a to je k dnešnímu videu všechno, budu moc rád, když dáte like, odběr se zvonečkem a pokud byste mě chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, nebo klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch. Díky všem za support a dneska se tady s klukama s vámi loučíme. Mějte se krásně, vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau. A few moments later. Kam já jsem na zemi? A nevím, jestli jsem se to odpojoval na zemi. Já jsem taky na zemi. Dobrý, je to nad... Na! Jo, dobrý, ty kráso! Stojí to, kámo, já viděl, jak se to rozbadalo. All good, tak jdeme na práci.